Nedělní odpoledne se ve starém Podvorově neslo ve stylu elegance 30. let. Krásné dámy namalovaly rty na rudo, nasadili klobouk na hlavu, oblékly stylové šaty a vyrazili na kolonádu, ve kterou se proměnily venkovní prostory před základní školou. Také pánové a děti oblékly dobové kostýmy a dotvořili tak dojem k dokonalosti. Netradiční odpoledne bylo zahájeno průvodem, jemuž vyvodili dva automobiloví veteráni. Jsem velmi potěšená, že vás přišlo tolik, že jste krásně v oblečení a že jste vlastně svými oblečky vytvořili tuto nádhernou atmosféru. Lázeňské odpoledne ve starém Podvorově vytvořilo dokonalou iluzi toho, že se návštěvníci nacházejí na kolonádě za doby první republiky. Je to den, kdy vlastně lidi přijdou oblečení v určitý většinou období první republiky 30. let, taková ta lázeňská kolonáda. Je to vlastně asi na podluží výjimečná akce jako taková. Nikdy v životě jsem to nikdo neviděl. Je to první ročník, uvidíme, jestli budou další ročníky, ale v každém případě opět se ukazuje to, co jsem říkal na začátku. Už když bylo krojované vinobraní u nás po obnovené po x letech, že chceme, aby se lidi bavili sami navzájem. Jo, líbí, je to dobré, je to něco zajímavého, ještě tady nebylo. No. Je to kulturní vzdělání, vypadá to tady hezky, lidi se docela do toho taky zapojili, takže dobré. První ročník této na podluží ojedinělé akce zorganizoval klub seniorů Starý Podvorov ve spolupráci se Zahrádkářským svazem a základní školou, jejich žáci se také podíleli na programu. My jsme před rokem a půl založili klub seniorů a tak nějak jsme přemýšleli o různých akcích, už jsme se zapojili do několika a přišla mě myšlenka, říkám, proč si nespříjemnit nějaké odpoledne v duchu třeba té první republiky 30. a 40. léta. Holky říkají, prosím tě, lázeňské odpoledne, říkám, a proč ne? Když dělají vinobraní na Šumavě, dělají ho v Krkonoších, ani neví, jak roste víno, proč my bychom si nemohli udělat lázeňské odpoledne? To byla prvotní myšlenka, všichni se proto nadchli a výsledek je tady. Atmosféru dokreslila a dobrou náladu podpořila prušánecká kapela Starých časů, která k tanci a k poslechu zahrála tradiční písně v lehce upraveném aranžmá. Program jsme dávali taky tak nějak dohromady, aby byl jednak zážitkový a také prožitkový. Hudba nás oslovila, když bylo u nás setkání občanů, to bylo na podzim a to byl ten obecní den sousedské posezení. Ta se nám hodila do programu. No a pak jsme samozřejmě pomaloučku cizelovali celý program. No a přišli jsme na několik zajímavostí. Především jsou to sochy. Jsou to ty mimické živé sochy, které jsou úžasné a obdivuhodné. Pak samozřejmě fotokroužek. Vidíte sami, jaká je to nádhera, kolik lidí se chce zvětšnit. Pak mi přátelé z Hodonína přijeli se starými auty, no a zbytek jsme už tak nějak dotvořili. A aby to mělo nějakého ducha, tak jsme vymysleli právě tu kavárnu. Ta nám dala hodně práce, ale máme šikovná děvčata a ty napekli, prostě udělali z toho opravdu kavárnu báječnou a lidé si to užívají a moc pochvalují. Program lázeňského odpoledne byl opravdu pestrý. Na pódiu a tanečním parketě se vystřídali jak děti ze zdejší školy, tak mladý pár swingujících nadšenců z Brna. Ten z hostů, kdo chtěl mít na netradiční nedělní odpoledne trvalou památku, se mohl nechat zvětšnit v retro fotokoutku. Ten si časem přesunul také k automobilovým veteránům. Veterána se koupil od pana inženýra Vokouna v 77. roku. A tak ho opatruju. Je to Walter 6B Super, je to naše česká značka, vyrábila se v Praze.
Pomyslnou třešničkou na dortu byla stylová prvorepubliková kavárna, která kromě kávy nabízela také lahodné občerstvení. Myslíme, že nám to tady dobře jde, že kšeft je dobrý, lidi se baví a je tu fajn. Po staropodvorovské kolonádě se také procházely živé sochy z Mutěnic. Je to vlastně činnost, kterou si buď někdo objednává, nebo se jezdíme vystavit jakoby na různé trhy, nějaké folklorní akce. Děláme i spoustu jiných věcí. Děláme pro děti malování na obličej, děláme mimi, chůdaře a prostě spoustu dalších zábavných akcí. Jedním z vrcholů programu bylo také vystoupení veselé taneční skupiny ze Starého Podvodova. Hezké je to, no, vydařené takové. A to ještě není všecko, že? To nejlepší bude nakonec, to jsme my tanečníci. Nám se tady líbí, hodně je to tu hezké a nacvičili jsme si malou scénku, tak čekám, až přijdeme na řadu. Přes 200 platících hostů a nespočet účastníků v dobových kostýmech. To je velmi úspěšná reference vypovídající o tom, že se první ročník lázeňského odpoledne více než vydařil. Já si myslím, že i ta účast nás poměrně překvapila. Je dobrá a jestli se zadaří a bude ta síla a vůbec ten duch pro ten příští rok, zcela určitě to zopakujeme.